Dobrý den, přestože jsme si původně všichni představovali, že vánoční zpívání proběhne trochu jinak, tedy na chodbě, kde by se na nás mohli přijít podívat jak mladší spolužáci, žáci, kteří s býšovskou školou dohodili, nebo naši příbuzní. Jsme rádi, že zpívání může proběhnout alespoň před kamerou. Tedy poněkud neobvyklým způsobem, ale bohužel dnešní covidová situace nám nedovoluje nic jiného. Rádi vám tedy zaspíváme písně, které si můžete pustit později, alespoň na počítači nebo u televize. Zazní zde koledy známé, ale také vánoční písně, které mnozí z vás uslyšíte poprvé. Přejeme vám příjemný poslech a doufáme, že se vám naše písně budou líbit. Thank you.
nastal čas, abychom se s vámi rozloučili, popřáli vám hezké a klidné vánoční svátky, bohatého Ježíška a šťastný nový rok. Doufáme, že se vám naše vánoční zpívání alespoň trochu líbilo a na závěr bychom vám rádi zaspívali píseň, která nesouvisí s Vánocemi, ale její slova se nám líbí. Uvědomujeme si totiž, že příští rok už zpívání na skorek neuslyšíme jako žáci základní školy z Bíšov, ale každý z nás bude mít vlastní budoucnost. Dovolte nám tedy poslední píseň věnovat z Bíšovské škole, kde jsme strávili krásných 9 let a taky vám, lidem, kteří nás těchto 9 let doprovázeli. Thank you.